Která se jmenuje Život s keramikou Jindřiška Radová. A na úvod, zcela tradičně, uslyšíte v podání flétového thank you.
vytahává. A je tu od toho, aby vám přiblížila paní Jiřišku Radovou a její dílo. Prosím. Děkuji za slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám na výstavě Život s keramikou Jindřišky Radové. Jedná se o rozšířenou verzi pražské výstavy, kterou jsem měla tu možnost díky dcerám paní Radové uspořádat minulý rok, minulé jaro, k 90. paní Jindřišky Radové, která se narodila vlastně 1. dubna 1925 v Jirkově Železných horách. A nad výstavou vlastně minulého roku převzal nejenom naše muzeum záštitu, ale i Pardubický kraj, hejtman Pardubického kraje a ministr kultury České republiky. My jsme nepřevezli čistě jenom tuto verzi, zde vidíte vlastně rozšířený průřez více než 50 letou tvorbu této autorky, která začínala svá studia vlastně textilem, kdy studovala střední uměleckou průmyslovou školu v Brně a dále následovala vysokou školu uměleckou průmyslovou u Antonína Kybala, ale vlastně tehdy na škole se její cesty setkaly s Pravoslavem Radou, což byl její starší spolužák a velmi ovlivnil její tvorbu, takže nadále se věnovala keramice. Tento průnik vlastně dvou oborů je pro ní typický pro většinu jejich období nebo ukázek děl českou a musím říct, že i evropskou keramiku tímto zvláštním přístupem ovlivnila, protože zpočátku se věnovala majolice, především v dílnách na Moravě, třeba v Tupesích, to jsou ty červené talíře, které vidíte vlastně na začátku výstavy a později se díky vlastně inovaci v karlovarském porcelánu dostala také k navrhování designu a tuto zkušeností s porcelánem potom společně s manželem pokračovali vlastně i v tvorbě monumentálních plastik, které máte dokumentované za námi, protože bohužel většina těchto realizací do veřejných prostorů už zanikla. Momentálně bojujeme o zachování a obnovení třeba jedné z plastik. Takže já vám vlastně nastínuji jednotlivé okruhy a poměrně rychle, protože se opravdu pohybujeme od 50. let, kdy společně s manželem třeba jejich tvorba v porcelánu, designu porcelánu zařila i v rámci Expa 58. Jindřiška Radová společně se svým manželem se podílela na vzniku mezinárodních keramických sympozí v Bechyni, které byly založeny v roce 1966 vzoru rakouského modernismu, spíše známou v Japonsku, v Číně, kdy se porcelán i glazuje a pálí se redukčně, protože měli vlastně pec klínci na naftu a tím způsobem vlastně vznikají ty různé barevné povrchy, které jsou především v té horní části výstavy, často v takových hnědých železitých barevnostech. A poslední část, kterou nahoře máte tu možnost vidět, jsou vlastně reliéfy, které jsou lité krajinné motivy na porcelán, protože krajina a textil, to je to, co pro paní Jindřišku je vlastně napříč celým životem typické. Malou odbočkou je i tady ukázka této vitríny, kdy na počátku 90. let vlastně v té tvorbě neustrnula a pokusila se pod vlivem vlastně zahraničí navrhnout několik ukázek porcelánových konvic a dost, které potom do průmyslové výroby nešly, ale je tam jasně vidět vlastně vliv postmoderny, především jako Italu, třeba Ettore Sottase, který byl i jako v Čechách známým autorem osobně, protože tam byly jako úzké vazby mezi třeba profesorem Šerákem, takže to povědomí vlastně bylo známé, jak se vyvíjí evropský design porcelánu i v Čechách, které bylo částečně izolované. A ty poslední práce se říká reliéfy, krajinné, to je téma vlastně od 70. let až po současnost, protože paní Jindřiška vlastně donedávna velmi aktivně tvořila. A jenom na závěr musím říct, že velice děkuju rodině, že mě už po druhé oslovila, aby se mohla pracovat na výstavě paní Jindřišky a před lety jsem dělala retrospektivu Pravoslava Rady. Takže ještě jednou děkuju a předávám slovo paní Šárci, jestli by chtěla ještě něco k tomu něco to celoživotní. Takže já také děkuju panu Zolíkovi, panu ředitelovi z Rakovnické galerie Rotosovi, že nám to umožnil. A co ještě k tomu říct, jako samozřejmě je tady skutečně, jsme se snažili ukázat všechno z té doby. Závěr bych jenom chtěla maminku omluvit, že má chřipku, ale slíbili jsme si, že jakmile bude zdravá, tak uděláme ještě setkání, tak dejme tomu za měsíc, za pět neděl, jak se to se dohodneme tady s panem ředitelem. Že to je tak všechno a ještě na závěr vám všem děkuji, že jste přišli se seznámit s dílem mé matky a tady se nabídněte to čestě. Děkuji.
si dovolil ještě jenom něco málo. Chci poděkovat ti paní Hálové za zlomnou práci, spolupráci, výstava nám díky dí a díky vůbec spolupráci s rodinou Radový, co se nám velmi dobře a velmi snadno připravovala, což je pochopitelně. A děkuji za pozornost a těším se na shledanou za týden.